Čau, vítejte u dnešního videa. Dnes se podíváme na top 5 největších dřevostaveb na světě. Moderní architektuře získává dřevo stále větší popularitu díky své udržitelnosti, estetice a výjimečnými stavebními vlastnostmi. A jak uvidíte, tyto stavby nejsou jen ekologické, ale doslova gigantické. Od vysokých obytných domů až po fascinující mrakodrapy. Seřadil jsem pro vás ty největší dřevěné konstrukce, které vás zaručeně ohromí. Tak se pohodlně usaďte a pojďme na to. Na pátém místě se umístilo Treet. Tato budova se nachází v norském městě Bergenu. Nese název podle norského slova Treet, který v norštině znamená strom. Nosná konstrukce je vyrobená převážně z vrstveného lepeného dřeva, což je kompozitní dřevěný materiál používaný v moderních stavebních projektech. Tato budova má 14 pater a celková výška je 51 metrů. Využívá kombinaci dřevěné konstrukce a dalších materiálů, jako je betonové jádro v některých částech budovy, které slouží ke stabilizaci a ochraně proti povětrnostním vlivům. Toto spojení umožňuje výstavbu vyšších dřevěných staveb, které jsou lehčí a mají nižší uhlíkovou stopu než tradiční betonové nebo ocelové budovy. Stavba byla dokončená v roce 2015. Po dokončení bylo Treet jednou z nejvyšších dřevostaveb na světě, i když ji do té doby překonaly jiné dřevostavby, například Mjølnir v Norsku. Na čtvrtém místě se nachází Hohe Tauer. Nachází se ve Vídni v Rakousku. Využívá hybridní konstrukční model, které kombinuje dřevěné panely a vrstvené dřevo s betonovými jádry a podlahovými deskami. Tento model zvyšuje stabilitu a požární odolnost. Podíl dřeva je přibližně 75%. Díky své inovativní architektuře přitahuje pozornost nejen z hlediska ekologického stavebnictví, ale také jako zajímavý prostor pro práci a bydlení. Hohe Tauer je multifunkční budova, která zahrnuje kancelářské prostory, apartmány, wellness centra a restaurace. Má 24 pater a celková výška 84 metrů. Dokončení této stavby bylo v roce 2019. Na třetím místě se umístil Mjølnir. Nachází se v Brumunddalu u jezera Mjøsa v Norsku. V době své dokončení bylo nejvyšší budovou na světě. Je převážně postaven z dřevěných materiálů, jako je vrstvené lepené dřevo a křížem lepené dřevěné panely CLT, které poskytují jak pevnost, tak i flexibilitu. Beton je použit pouze v nižších patrech jako stabilizující prvek. Budova splňuje přísné požární předpisy, což bylo dosaženo díky speciálním konstrukčním opatřením. Vrstvené dřevo, které použito v konstrukci, má vysokou požární odolnost. Budova se využívá pro bydlení, kanceláře, hotel a restaurace, plus nabízí krytý bazén a další rekreační zařízení. Má 18 pater a celková výška je 85,4 metrů. Dokončení této stavby bylo v březnu 2019. Na druhém místě se umístil Ascent. Tato budova je na rozdíl od minulých budov mimo Evropu, a to v USA, konkrétně v Milwaukee. Ascent je postaven pomocí kříže lepeného dřeva CLT a vrstveného lepeného dřeva Gulamu, což poskytuje pevnost a stabilitu, zatímco beton je využit pro základy a jádro budovy, aby byla zajištěna dostatečná stabilita a požární odolnost. Budova splňuje přísné požární předpisy Spojených států, přičemž bylo testováno, jak dřevěná konstrukce zvládá vystavení vysokým teplotám. CLT a Gulam jsou známí svou schopností tvořit při požáru uhelnatělou vrstvu, která chrání vnitřní strukturu dřeva. Ascent je rezidenční budova, která nabízí luxusní byty s moderním vybavením, ale také rekreační prostory, fitness centra, bazény a střešní terasy s výhledem na město a jezero Michigan. Má 25 pater s výškou 86,6 metrů. Stavba byla dokončena v roce 2022. Na prvním místě se umístil Atlassian Hadou Quarters. Tato budova se bude nacházet v australském městě Sydney, která se po dokončení stane jednou z nejvyšších dřevěných hybridních staveb na světě. Tato inovativní výšková budova bude sloužit jako nové globální sídlo technologické společnosti Atlassian, které se specializuje na vývoj softwarových nástrojů. Projekt je navržen s důrazem na udržitelnost a pokročilé stavební technologie, přičemž využívá kombinaci dřeva, oceli a skla. Tato firma je příkladem toho, jak mohou technologické firmy přispívat k udržitelné budoucnosti nejen svými produkty, ale také infrastrukturou. Projekt představuje průkopnický přístup k rozvoji, který snižuje dopady na životní prostředí, přináší ekologické inovace do městských center. Tato budova bude mít 40 pater s výškou 180 metrů. Plánovaný dokončení je v roce 2027.